Akorát by se musím nechtěl. Jo, super. Co? Super, fungoval. Pojď. Fungovala i ta tyčka. No ale já jsem to říkala, bude stačit jedna ta rána, jako. Já chtěla, stačila mu jedna, no. Šel jsem dobře, ne? Jako nebylo vidět nic. A ono Ne. bylo vidět ze začátku, jak se drží tu vzdálenost a pak jak se natlačil. Jo. Si myslím, že jsi tam, A jak se jenom ťuklo. Jo. jsi ve spodu, ale to nevadí. Super. Takže utěk. Jo. Já bych ho nechtěl z kopce, ale jsme si rozbili trošku. Ne, Tak určitě také ne. rovně, jo? Takže kam? Takhle půjdu na chatky. Jasně. Rovně se sekání. Dej. To jak mi vždycky někdo řekne. Ať kouká. Noze! Figurant. K noze! Lej! Roky, sedni! K noze! Lej! Drž! Post! Pojď, Rokyšku. No, je tolik, no. Tolik překusů nebylo, spíš jako tohle. Ale nebyly překusy nebyly. Asi jeden. Musíš brát taky dobou, že nevybíte ten věc. No, dobrý to, na to, co to, tak je to dobrý. Takže je ten proti oku. No. Dej. Asi jdi tam, protože tam odsaď si přišla. No. Jdi tam. Dobře. A jednu pouštičku. A tak Jo. a pošli ho třeba až na třetí zazvání, jo? Dobře. Ať ho máš víc. Ale ideálně. Můžeš tady vejít a můžeš si vzít něco. Hezky, My tam jo? posledně zareagoval na to mávnutí. A nekřič, nikdy nikdo neříká fotona. Jenom takhle mávnu. Já se to odejmu. A aspoň... Tak mu dej kšiltovku. Cože? Dej mu kšiltovku, nebo já mu dám kšiltovku. Nebo já ti dám kšiltovku. No. K noze! Vyběhneš tu stý? Postý, ne, to je. Už teda daleko mápáš plochu. A bylo jsem, že bylo, ty buď dolej, jako když se tlačí, tak seš jako za osou. V tomhletom případě. Níž máš jít. Ty ne.
Jirko, jdi níž. Fakt těch přegůzů tam není moc. Odvedu? 1, 2 udělá, no. Klidně. Jo, říkám to. Tak je uvolněný. Jo. Natáčej to.